Tady před kamerou s mikrofonem na klopě je Alexus, jsem tady s mojí školičkou, tedy Alexusova školička, a tentokrát se pověnuju tlakovému kontejneru pro vzduchovku CZ200S, anebo CZ200T, nebo AirArms S200, jak chcete. Prostě tomuhle tomu tlakovému kontejneru. Tato vzduchovka se vyráběla 15-20 let a samozřejmě nikdy nepřetěsňoval do té doby, než poprvé kartuši po x letech vyfouknete úplně do nuly a ona nejde nafouknout. A je takový nešvar, že to ono, nebo nešvar, ono to prostě nejde povolit po čase, tak se za to bere sykovkama, aby se to povolilo, urve se to, pak to vypadá nějak takhle, vorvaný, jak samice. Je dobrý na to mít vyrobený takovýhle vratidlo, kdy vložím a pomocí těch dvou bodů se to chytnu, nebo prostě udělat si takový prstenec, než to vorvat a zničit to, hlavně když to mačkáte sykovkama, dost času se stane, že rozdrtíte tuhletu mosaznou část, zmáčknete manometr. Potom to jde povolit. Samozřejmě kartuše musí jít dokonale prázdná. Nejde to, nebát se to vrazit třeba do vařící vody, nahřát, povolit. Proč? Po těch 15-20 letech ten okroužek vypadá nějak takhle. Takhle jako umí krásně. A teď, když zaberu, tak mi ten okroužek se rozdělí, praskne a má to za sebou. Takže je potřeba ten okroužek nahradit, protože úplně nejhorší, co existuje, vyšroubovat a namotat tam takovouhle rádoby půcvol instalatérskou, která je možná dobrá na vodu, ale rozhodně ne na vzduch při tlaku 200 barů. Když budete chtít nahradit okroužek, není nic jednoduššího, než ho koupit třeba v Rubeně Náchod nebo u firmy Hihlan a Syn, tam teda především u Hihlan a Syn, a je to okroužek 21x3 NBR 70. Pak samozřejmě jde to úplně na pohodu vrátit zpátky do kartuše. Doporučuji lehce máznout nějakou řídkou vazelínkou, úplně v obyčejným olejem. Já teda používám oleje od firmy Interflon, takže si to lehce přimáznu. Nevázat žádný VDčko, MDčko, nic takového nepoužijte. Tyhle ty pseudomolybdenové oleje akorát všechno rozleptají. Naleptávají okroužky, to je prostě dobrý na povolení, ale není to dobrý na servisování. To samý druhá strana, tady majitel této kartuše má pušku osazenou rychloplněním odezva 1000, složit a stáhnout, aby kartuše držela pohromadě. To všechno dotáhnu a rovnou, když se tomu budete věnovat, tak doporučuji ze zadu vyměnit okroužek, je to okroužek 7x2, zase NBR 70, běžná tvrdost, není potřeba nic vymýšlet a tenhle ten případ tý kartuše bude úspěšně vyřešený, jsem si jistý, protože tohle to je servis tak, jak má být a žádný kutilství. Alexus. Dokončení školičky. Kartuše je zrepasovaná, doplněná a vlastně o tom, jestli je vše OK, doporučuji kartuši zanořit do vody, abych viděl, jestli něco utíká. Zkoušet to poslechem. To není úplně o tom, že to uslyšíte. Ono to slyšet není, ty mikrouniky. Samozřejmě úplně nejlepší by bylo tu kartuši hodit do té vody třeba na hodinu. Když to celý dokončíte, doporučuji tu kartuši přestříknout nějakou řídkou bází oleje, vlastně úplně nějakým komerčním olejem, aby ta kartuše neschnila. A já doufám, že vám tahle školička pomůže. Alexus.